vypadá původní balení nejjemnějšího terpentínového mýdla Saponia i pro tvrdou vodu, tak vypadá mýdlo, které nesklame. To proto, že změkčuje vodu kolem vláken, tím špínu lehouce rozpouští a prádlo šetří. Saponia je terpentínové mýdlo zušlechtěné. Saponia je terpentínové mýdlo zvláštních vlastností. Saponia je terpentínové mýdlo i pro tvrdou vodu. Dostanete je vždy a všude. Saponia, ochranná značka ČAP. Saponia.